Dobrý den, vítám vás v Terapeutickém centru Modré dveře. Modré dveře se zabývají biopsychosociální pomocí, což je pomoc lidem, kteří mají duševní onemocnění nebo mají psychické potíže nebo jsou v psychické krizi. Naši klienti nebo pacienti jsou nejenom jednotlivci, ale jsou to celé rodinné systémy. Takže pracujeme i v rámci rodinné terapie, pracujeme s dětmi, pracujeme i s dospělými. A za našimi klienty můžeme vyjíždět i do terénu. Jsou to takzvané terénní služby, protože mnoho našich klientů z důvodu svého postižení, handicapu nebo nemoci nemůžou vyjet za námi. Centra máme tři, zde v Kostelci na Černým lesy, v Říčanech a v Praze Hostivaři. A ve všech našich centrech poskytujeme služby většinově bez úhrady klienta. Mí kolegové jsou z řad psychologů, psychoterapeutů, sociálních pracovníků, psychiatrických sester a tvoříme takzvaný multidisciplinární tým, který svou odborností doplňuje a zkvalitňuje péči o naše klienty a pacienty. Jsme nezisková organizace a proto získat financování na takovéto služby je velmi obtížné. Přihlášení do národních cen pro nás bylo cestou k tomu, abychom zviditelnili naši práci. Práci neziskové organizace, která je velmi obtížná a troufám si říct, že je obtížnější, než být manažerem v oblasti ziskového sektoru. Ceny Rady kvality České republiky si velmi vážíme a získali jsme je dvě v roce 2013 a v roce 2015, kdy první cena byla za aplikaci Age Managementu a druhá za společensky odpovědnou organizaci. Tohle ocenění je pro nás velmi významné, protože jako nezisková organizace potřebujeme více zdrojové financování, aby naši klienti mohli služby využívat bezplatně. A jeden ze zdrojů financování je taky spolupráce s našimi dárci. A tato ocenění jsou pro nás a pro naše dárce význačným znamením toho, že jsme důvěryhodná organizace. Další účast v národních cenách zvažujeme. V tuhle chvíli jsme se rozšířili o další centrum a máme období, kterému říkáme stabilizační proces. Každopádně toto ocenění vnímám jako velmi funkční a s největší pravděpodobností v příštím roce budeme vstup znova zvažovat.